Takže nazdar lidi, já jsem Extra, vítám vás tady u toho speciálního videa. Vím, že jste asi čekali spíš něco herního, ale o to tady právě teďka jde. Chtěl bych vás totiž pozvat na svůj zítřejší historicky první 24-hodinový stream, který bude startovat v pátek 12.3.2021 a končit bude v sobotu 13.3.2021. Takže se na mě můžete přijít podívat v pátek večer, v pátek v noci, v sobotu ráno, v sobotu přes den a nebo v sobotu večer. Budeme hrát kolem 20 her, a to jak z řad těch, které už jsem natáčel, aktuálně natáčím, anebo natáčet hodlám, takže ať jste fanoušci starších sérií, sledujete to, co je aktuální, a nebo chcete vidět něco nového, určitě si přijdete na své. Na své si přijdou i milovníci věcí zdarma, protože budeme rozdávat i random Steam klíče, a to každou hodinu, a to nebude jediná šílená věc, co vás čeká, bude tam třeba i společné hraní, včetně hovoru v noci, s moderátory to bude sranda, a co chci říct ještě, tak je, že to bude asi nejšílenější věc u mě na kanále zatím, takže budu rád, jestli to zkusíte a vydržíte s náma vzhůru od začátku až do konce. Nebo se přijďte podívat aspoň na chvilku. Každopádně, abych dokázal, jak šílený to bude, udělám jednu historický věc poprvé hnedka na úvod. Tak, takhle je to lepší. Abyste na stream nezapomněli, nezapomeňte se prokliknout tady nahoře na událost a můžete si tam rovnou zapnout i upozornění, případně mi můžete nechat odběr, abyste se dozvěděli i o další tvorbě. Doporučuji určitě zapnout si i zvoneček, protože my budeme muset ten stream dělit na nějaký třeba 8-hodinový segmenty, protože YouTube nemá rádo dlouhá videa nebo streamy, takže se alespoň dozvíte díky upozorněním, že ještě stále streamujeme. Toto bude ode mě všechno, těším se na vás teda v pátek v 8 večer, zatím se mějte a čau čau. Řekl bych vám díky moc, dobrou noc a čau čau, ale no, spát asi nepůjdeme.